teď jsme to napatlali tady tím sajrajtem takovým. Takže to necháme pořádně vyžrat. Jo. Vidíte, jak ta špína jde z toho dolů. Jo, je to vidět. Jo. Takže uvidíme, až se to vyčistí, jak to bude vypadat. To se uvidí ještě, no. Ale tohle to ještě zaručeně musí ven, tohle to taky. Takže tohle to zatím necháme působit. No a jinak tohleto je vyčištěný, takhle. Jo, od toho prachu nánosu tam byl centimetrový nános, obrovský nános prachu. Všechno zalepený, ty destičky byly nefunkční. No, uděláme tuhletu práci, pak se musíme pustit do toho zdroje. Takže uvidíme ještě, co bude dál, no.